Seznam čestných občanů a významných osobností Kopřivnice se rozšířil o 8 jmen. Základní škola Emila Zátopka slavila 60. Letošní pouťová výstava v Lubině byla bezbariérová. Program Filmbox Premium můžete volně sledovat od 5. do 19. října. Kostel svatého Bartoloměje se stal součástí svatováclavského hudebního festivalu. Běh rodným krajem Emila Zátopka absolvovalo 236 běžců. Na závěr je připraven sestřih vybraných reportáží z října roku 2003. Znělka právě ohlásila Kopřivnický magazín. Vítá vás u obrazovek, případně monitorů, displejů či mobilů, zkrátka tam, kde zrovna naše městské zpravodajství sledujete. Stručný přehled již znáte. Snad jen doplním, že kromě uvedených titulů vás čekají ještě další informace z města, z radnice, pozvánky na výstavy. Můžete si také naladit dva nové programy. Samozřejmě nebude chybět aktuální sportovní přehled a dozvíte se, kolik různých sportovních akcí bylo připraveno v rámci oslav výročí narození olympionika Emila Zátopka. V rámci oslavy Dne české státnosti na svatého Václava se rozšířil o 8 jmen seznam čestných občanů a významných osobností města Kopřivnice. Nejvyšší oficiální akce celoročních městských oslav se konala ve velkém sále kulturního domu za přítomnosti široké veřejnosti. Právě ta dostala na jaře úkol nominovat lidi, o kterých si myslí, že si jeden z titulů zaslouží. Velmi pěkně vás tady všichni vítám. O 8 nominacích následně rozhodovala letopisecká komise, rada města a poslední slovo měli naši zastupitelé, kteří s malými změnami udělení titulů odsouhlasili. Jedinou žijící osobností, která si mohla osobně ocenění převzít, je pedagog a propagátor Masarykových myšlenek Ladislav Cvíček. Chtěl bych poděkovat taky těm pracovitým a kvalitním politikům, kteří tady udělali v minulosti kus práce. Desítkám odborníků na úřadě a v různých institucích a organizacích. Tisícům Kopřivničanů, kteří péči o svůj majetek, dokázali udělat tak krásné město, jako to denně můžete vidět na těch krásných kalendářích, co máme doma. Stovkám těch, kteří tady aktivně provozují sport a kulturu, a tisícům, kteří vytváří výborné sportovní a velmi kvalitní kulturní zázemí. Následně doplnil seznam čestných občanů in memoriam kopřivnický patriot a starosta Josef Jalůvka, autokrosový závodník Alois Havel a konstruktér a ředitel automobilky Tatra Hans Ledvinka. Starosta poté předal tituly a poděkování významným osobnostem města Kopřivnice in memoriam, a to sekretáři a předsedovi malého fotbalu, jednateli Sokolu Kopřivnice a organizátorovi sebeobrany seniorů Jiřímu Krejčímu, dále kopřivnickému rodáku a amatérskému archeologovi Ladislavu Kostelníkovi, římskokatolickému knězi Václavu Čechovi a skautskému činovníkovi a esperantistovi Rudolfu Zanáškovi. Slavnostní večer podtrhlo vystoupení Pražské komorní filharmonie, která vznikla v roce 1994 z iniciativy dirigenta Jiřího Bělohlávka. Dnes patří mezi nejrespektovanější nejen české, ale i světové orchestry, což potvrzují pravidelná zahraniční turné a nahrávací projekty pro nejrenomovanější světová vydavatelství. V jejich provedení si diváci vychutnali meditaci na chorál svatý Václave, Haydnovu symfonii číslo 11 Es-dur a Dvořákovu českou svitu. V neděli 24. srpna 1958 se konalo slavnostní otevření pod heslem Jana Amose Komenského Každá škola má býti v pravdě a vším způsobem dílnou lidskosti. Jak naléhavě Kopřivnice na přelomu 50. a 60. let minulého století potřebovala školu, dokresluje i skutečnost, že stavba za 4 miliony korun se stihla za necelé 2 roky. Hned z kréto nastoupilo 451 žáků a jejich první školní rok začal celkem dobrodružně. Chyběla tu voda, vítr 4x rozbořil střechu a místo zvonku hlásila hodinu žákovská hlídka s činelem. Ve školním roce 1985 a 6 počet žáků gradoval na počtu 800. Svůj současný čestný název škola nosí od 29. března 1996, kdy proběhlo slavnostní přejmenování, kterého se účastnil kromě jiných hostů i slavný olympionik Emil Zátopek s manželkou Danou. I nové jméno podpořilo sportovní zaměření školy. Třetí nejstarší fungující základní škola ve městě oslavila 60. důstojně i sportovně. Součástí programu byly atletické závody pro děti předškolní i školní. Ve čtvrtek odpoledne byly oslavy zahájeny srdíčkovým jarmarkem.
Na jarmarku návštěvníci si mohli vyzkoušet v tvořivých dílnách výrobu nejrůznějších srdíček různými technikami, takže například mohli si vytvořit srdíčko papírové, nebo vytvářeli takováto krásná voňavá mýdla. Sport hrál významnou roli v oslavách 60. Souběžně s jarmarkem se sportovní areál u školy zaplnil mladými sportovci. Naprostou novinkou tu byl kaleidoskop sportu. Inspirací pro zajímavý nápad byla řada známých sportovních jmen, která během 60 let prošla branou školy, například Tomáš Fleischmann, Radek Výpar a nespočet dalších. Naši pedagogové působí i v klubech jako trenéři, že bychom mohli uspořádat nějaké takové představení, oslavu sportu, pohybových aktivit. Nazvali jsme to kaleidoskop sportu, oslovili jsme tedy i zástupce jiných klubů, zda by nechtěli přijít a zúčastnit se. Byli jsme vyslyšeni, sportovci, trenéři přišli se svými svěřenci, představili svůj trénink, tréninková cvičení, prvky, skoky, piruety. Takže v jednom okamžiku nebo najednou současně jsme mohli vidět sportovní umění 10 sportovních odvětví najednou. V druhé části sportovního kaleidoskopu návštěvníci mohli libovolně vyzkoušet všechna sportoviště. Smyslem té akce snad bylo to zaujmout třeba někoho, oslovit, aby se zapojil do sportovních aktivit, začal navštěvovat nějaký klub a kdo ví, třeba jsme tu viděli nějakého budoucího reprezentanta nebo šampiona. Mezitím ve vestibulu školy šla srdíčka Chile na orbit. Výtěžek z prodeje výtvarných dílek škola použije k adopci jedné z píšťal nových varhan, které se vyrábějí pro pražskou svatovíckou katedrálu. Pro příští generace, aby věděli, že teda naše škola něco takového dobrosrdečného udělala, bude jméno naší školy vyryto právě na této píšťale. O hudební tečku za oslavami se pak postaral zhruba hodinový koncert, na kterém vystoupil nejen školní sbor a kapely, ale i hudebně nadaní absolventi školy. Do programu oslav byly zařazeny i Zátopkovy štafety, takže se mezi gratulanty zařadila i paní Dana Zátopková. Do středy 10. října bude zcela dokončena nová cyklostezka vedoucí okolo vlakové zastávky v Kopřivnici, která propojuje ulici Dělnickou s nádražní. Dřívější chodník byl rozšířen o obousměrný cyklopruh z betonové zámkové dlažby a chodci tak již nebudou omezeni. V celém úseku již nebudou muset cyklisté se sednout z kola. Přesná pravidla určí před dokončením nově osazené dopravní značky. Rozšíření chodníku vyjde městskou pokladnu na téměř 1,3 milionu korun bez DPH. Radnice zveřejnila 12. září na úřední desce pronájem garážových stání v objektu číslo 133 na ulici Francouzské. Jedná se o 9 stání pro osobní automobily a 2 motocykly. Nájemné za pronájem garážových stání činí pro osobní automobil 722 korun bez daně za měsíc na parkovací místo a pro motocykl 516 korun bez DPH. Parkování vozidel s pohonem na LPG a CNG není přípustné. Začal nový školní rok a dětské zastupitelstvo Kopřivnice se připravuje na svou práci v novém složení a v plné síle. Nabízí také spolupráci dalším mladým lidem, protože mají zkušenosti, jak své názory prosadit. S heslem Kecej do toho s námi opět připraví akce a diskuze nejen pro mladé lidi, ale i dospělé a zvou na svá veřejná zasedání. Schází se v Domě dětí vždy od 15 hodin. Další setkání proběhne 12. a poté 26. října. Nastávající maminky mohou v těchto dnech využít předporodní kurzy. V Kopřivnici se konají v prostorách rodinného centra Heidi a začaly ve středu 3. října. Předporodní kurz je sestaven ze 4 lekcí. V první se budoucí maminky dozví od porodní asistentky vše, co je zajímá o době těhotenství, termínu porodu a 6 nedělí. Druhá lekce je o porodech a tlumení bolesti. Třetí lekce s novorozenskou sestrou je o kojení a péči o miminko. Čtveřici pak uzavírá takzvaná gravid yoga.
Město Kopřivnice aktuálně nabízí byt o velikosti 3+1 za podmínky přistoupení k dluhu. Byt je určen širokému okruhu zájemců. Vyplněná přihláška se odevzdává v neprůhledné a zapečetěné obálce nejpozději do 10. října do 16 hodin na radnici na oddělení bytové správy. Bouře Fabien se podepsala i v Kopřivnici a místních částech v noci z neděle 23. září na pondělí. Silný vítr lámal větve i celé stromy. Hasiči odstraňovali celou noc stromy na ulici Komenského, Obránců míru, Nádražní, v Lubině a po 5. hodině ráno také v Níší. V pondělí ráno pak Slomeko zjišťovalo škody na majetku města. Stromy spadly také na ulici Sadovek, Očnímu, pod internáty i pod školu Emila Zátopka. S úklidem po bouři pak pomáhali pracovníci Slomeka. Závěr září v Lubině se nese ve znamení pouti ke svatému Václavu a kdo jde na pout, nikdy neopomene zavítat do katolického domu, kde je tradičně připravena pěstitelská výstava. Bylo tomu tak i letos, zapojilo se 32 pěstitelů. Expozici doplnila květinová výzdoba a obrázky místních dětí. Školáci si exponáty prohlédli samostatně v pondělí. Tento rok se očekávalo větší množství ovoce, proto se výstava konala ve větším salonu v přízemí, kde navíc nejsou žádné schody a výstava tak nabídla jak větší prostory, tak bezbariérový přístup. K vidění bylo 46 odrůd jablek, 7 odrůd hrušek, 16 druhů drobného ovoce, přestože už má svůj čas za sebou a dokonce 10 typů hroznového vína. Černé rajče se tu objevuje pravidelně, stejně jako maxidýně, jahody a melouny. Součástí je nejstarší výstava hub v Moravskoslezském kraji, kterou zajišťuje dlouholetý člen pobočky Jaromír Durček. V letošním roce se mu podařilo najít a vystavit 192 druhů jedlých, nejedlých i jedovatých hub. Podle zápisů v knize návštěv dorazilo na 550 lidí. Celoroční projekt mateřských škol Kopřivnice Hrajeme si a pomáháme, zaměřený na všechny školky, měl skončit v květnu, ale skončil až ve středu 19. září. Přesun kvůli počasí měl nakonec šťastný závěr. Nyní počasí přálo a tak program nalákal 110 dětí. Společně s rodiči museli plnit 8 úkolů na trase od mateřské školy Ignáce Šustaly až do cíle na zahradě mateřské školy Záhumení. Závodili s Tatrovkou, stavili rozhlednu nebo čistili kopřivničku. Úkoly byly zaměřeny přímo na Kopřivnici k oslavám 70. výročí povýšení Kopřivnice na město. Protože děti ve školkách se učí pomáhat, součástí akce byl závod, jehož výtěžek půjde na dobrou věc. Na starém hřbitově probíhala akce Běžím, co můžu a pomůžu, jejíž výtěžek putoval na rehabilitaci malého Matuška. Každý účastník obdržel dřevěnou medaili Kopřivnice. Na Matuška se nakonec vybralo zhruba 5000 korun. U oslav svatého Václava, patrona naší vlasti, ještě zůstaneme. Krásnou tradici udržuje již léta Štramberk. Svatováclavská horová pouť na Kotouč ve Štramberku se světí již 86 let. Již v roce 1932 byl postaven pomník a na něm zbudována socha svatého Václava. Letošní pouť si vzal organizačně na starost Petr Buzek. Vše začalo v 8.30 mší svatou v kostele na náměstí, slouženou knězem Petrem Dujkou z Dolní Bečvy, který ve svém kázání vyzdvihl význam svatého Václava pro náš národ. Druhá část probíhala uprostřed přírody na hoře Kotouč u sochy svatého Václava. Nádherné počasí přilákalo přibližně 150 poutníků, nejen ze Štramberka, Kopřivnice a nejbližšího okolí, ale také z Ostravy, Brna či Českých Budějovic. Účastníci si mimo jiné připomněli blížící se stoleté výročí vzniku Československa a zaspívali si svatováclavský chorál a českou národní hymnu. V závěrečné části se všichni účastníci sešli v kulturním domě. Poutníci tak nalezli posilu jak pro duši, tak pro tělo. V kulturním bloku nahlédneme na seminář v podání Ladislava Cvíčka a Ondřeje Šalka na foťství. Zamíříme na svatováclavský koncert do kostela svatého Bartoloměje, představíme putovní výstavu Klima se mění a nebude chybět náš tip pro váš volný čas.
Přednáška Ondřeje Šálka a Ladislava Cvíčka nazvaná Vzpomínky na nepublikované vzpomínky přilákala 20. září do Muzea fojtství okolo 60 posluchačů, které zajímá historie našeho města. Přednáška patří do série akcí, které v rámci oslav stého výročí založení Československa organizuje místní klub Masarykova demokratického hnutí. Historici si pro návštěvníky připravili téměř dvouhodinový program, plný poutavého vyprávění o málo známých skutečnostech i legendách z našeho města, které doplnili mnoha méně známými fotografiemi a také zajímavými a často zábavnými detaily z kopřivnické historie. Přítomní například slyšeli o hrdinství a neobvyklých metodách kopřivnických dobrovolníků při obsazování Slovenska po vyhlášení republiky, o rodinném zázemí Marty Gottwaldové, ale i příběhy místních hospod, sportovních spolků nebo několika zajímavých kopřivnických osobností, které sice netvořily velké dějiny, ale do místních kronik se zapsaly velmi výrazně. V závěru listopadu by se měla konat další přednáška Ondřeje Šálka, zaměřená na působení Tomáše Garrigua Masaryka v Kopřivnici, kde by měla být také představena i nová publikace. 15. ročník svatováclavského hudebního festivalu zamířil i do kopřivnického kostela svatého Bartoloměje. Vyprodaný koncert ve středu 26. září nabídl posluchačům poctu frankovlámské polyfonii a hrála se díla jednoho z největších autorů renesanční Evropy, Joaquina Despréze. Zazněla i díla Piera de la Rue a dalších skladatelů. Uvedl je špičkový komorní vokální soubor Kapela Mariana pod vedením Vojtěcha Semeráda. Svatováclavský hudební festival od 4. do 28. září nabídl po celé Moravě celkem 39 koncertů. Ve vestibulu radnice proběhlo v pondělí 24. září slavnostní zahájení putovní výstavy Klima se mění, změň se i ty. Součástí zahájení s vedením města byla i beseda s autory výstavy a informace o dalších připravovaných aktivitách v rámci tohoto projektu. Kopřivnice je třetí zastávkou této nové expozice. Jednotlivé panely zajímavou formou přibližují příčiny a dopad změny klimatu ve světě i v České republice. Ve druhé části výstava konkrétními příklady ukazuje, co mohou lidé udělat sami a stejně jako možnosti širších i systematických opatření, která mohou realizovat obce a města. O výstavu projevily zájem rovněž dvě kopřivnické školy, a to Základní škola Emila Zátopka a 17. listopadu, kde je umístěna od 1. do 12. října. Poslední možnost zhlédnout výstavu budou mít obyvatelé města 15. října, kdy bude instalována ve vestibulu Kulturního domu Kopřivnice jako součást veřejné obhajoby plnění kritérií místní agendy 21, která zde proběhne od 15.30. Ve sportovním bloku bude dnes největší část věnována především mnoha běžeckým závodům, které jsou spojeny s odkazem Emila Zátopka. Zmíníme i aktuální výsledky mnoha dalších klubů a spolků, takže nebude chybět házená, hokej, fotbal, malá kopaná, florbal či ukončení sezóny minikár. Nejprve v úvodu zkušenosti kopřivnických tanečnic z mezinárodní soutěže v orientálních tancích v Bratislavě. Kopřivnické tanečnice Staradance Company odjeli po letní přípravě na první soutěž nové sezóně do Bratislavy. Jednalo se o Pressburg Dance, který se konal 28. a 29. září za účasti bezmála 150 tanečnic a při sobotním klání dospělých se na pódiu vystřídali přes 300 soutěžících v solech, duetech a malých či velkých skupinách ze Slovenska, České republiky, Polska a Maďarska. Naše tanečnice přivezly 8. místo za solo amatéru v klasických orientálních formách, 4. místo za solo v show formách pro semiprofy a 2. místo skupiny za orientální flamengo malých skupin Fantasia Casablanca. I když si děvčata z tanečního centra Relax tentokrát nepřivezli vítězný pohár, jsou bohatší o cenné zkušenosti, které mohou zúročit v listopadu na World Artistic Dance 2018. Ve středu 19. září se na trávě před Kulturním domem v centru objevila slalomová dráha pro cyklisty. Trať byla postavena tak, aby se zazávodili jak malí na odrážedlech, tak ti starší na kolech. O to se postarali členové dětského zastupitelstva. Cyklohrádky pořádalo v rámci kampaně Evropský týden mobility město Kopřivnice spolu s Cyklo Art Bike klubem. Na start se ve 4 kategoriích postavilo celkem 36 závodníků. Nejvíce jich závodilo ve věkové kategorii 8 až 12 let, a to celkem 12. 11 bylo těch nejmenších, 10 ve věku 4 až 7 let a jen 3 závodníci od 13 do 15 let. Nejmladší závodníci na kolech a odrážedlech projeli připravenou trať jednou, starší 3x a ti úplně nejstarší museli okruh projet 5x.
Pod dohledem oštěpařky a olympioničky Dany Zátopkové děti z mateřských škol 20. září dopoledne nastoupily na start mini Zátopka, závodu, který řadu let připomíná i těm nejmenším sportovcům odkaz našeho olympionika Emila Zátopka a narozeniny slavného sportovního páru, který připadá na 19. září. Štafetový závod místních mateřských škol se koná u příležitosti běhu rodným krajem Emila Zátopka. Letos by Emil oslavil 96 let, jeho žena Dana stejné úctyhodné jubileum slaví společně s dětmi. Do závodu se zapsalo 8 desetičlenných týmů z místních mateřských škol, soutěžili vždy 3 týmy společně. Úkolem každého závodníka bylo co nejrychleji zvládnout jeden okruh o délce 175 metrů. Role startéru se ujali další hosté, olympionici Oldřich a Pavel Svojanovští. Nejrychlejší byla štafeta z mateřské školy Jeřabinka. Jejich závodníkům se poprvé v historii tohoto sportovního klání podařilo pokořit 7-minutovou hranici. O den později v pátek 21. září se o další štafetová vítězství se jménem Emila Zátopka utkali školáci. Zátopkova pětka je určena žákům prvního stupně základních škol. Tým tvoří celkem 28 dětí, z toho minimálně 13 děvčat. Každý z nich běží jeden 175 metrů dlouhý okruh. Vítězství tradičně ukořistila domácí škola časem 14.40, avšak v pomyslném porovnání s Emilem Zátopkem by na něj pořád téměř minutu tratila. Zátopkova desítka je určena žákům druhého stupně základní škol. Za každou školu startovalo opět 28 dětí, běžících 2 kolečka. Rekord slavného běžce na této trati je 20,54 a tento čas tedy vítězná základní škola Emila Zátopka časem 28.32 pokořila. Stejně rychle jako Zátopek běžili děti z Alšovky. Atletikou nabitá druhá polovina září byla uzavřena během rodným krajem Emila Zátopka s doprovodnými závody pro děti a veřejnost. Před 9. hodinou odstartoval 22. září lidový běh a poté už byl na programu běh dětí Kopřivnicí, do kterého se letos zapojil rekordní počet účastníků. Celkem 482 dětí v několika věkových kategoriích. Ti nejmenší mohli závodit i za doprovodu rodičů. Nejvíce soutěžících bylo z místního atletického klubu a tratě vedli okolo kulturní domu a muzea k základní škole doktorky Milady Horákové. Před hlavním závodem přišla pozdravit sportovní fanoušky Dana Zátopková, která tradičně nechybí na startu běhu nesoucí jméno jejího slavného manžela. Já jsem ráda, že jsem se toho držela, protože každý rok jsem tady byla taky já, jo? Tak mě to velice těší, že se mě povedlo se sem dočaprat ještě v tom stařeckém věku. Hurá! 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 No a ještě vám řeknu jednu maličkost, že tady ve skanzenu nakonec se to tak osudově zběhlo, že je to tam pěkné a občas tam vyhrává muzika a vždycky se tam něco dobrého taky prodává, buď frgály nebo ty štramberské uši a vždycky tam něco dobrého. Takže by nebylo špatné si tam ležet na věčné časy. Tak jsme tam pochovali Emila, no potom tam přibyl Ludva Daněk a ty tam přibyl ještě Raška a přibudu tam pak ještě já. Takže celkem tam bude dohromady 11 olympijských medailí, 11 nebo 12. No, tak na to můžete být pyšní a občas na dušičky tam dejte svíčku, aby tam nebylo tma, aby se tam nebáli. A ještě to doplním, aby to bylo úplně přesné, že protože všichni z nich měli rádi slivovicu, tak my tam potom, až odstartujeme ten běh, tak půjdeme do skanzenu na ten malý hřbitov, tam pokropíme ty jejich pomíčky, trochu slivovicu, aby taky měli nějaký ten požitek. Tak teď už to víte všecko, abyste jako praví kopřivničtí rodáci o tom všecko věděli. Mějte se hezky, já vám děkuji, že jste přišli se podívat na to zahájení 16. ročníku běhu přes Kotáry, běhu Emila Zátopka.
Jen pár dnů po svých 96. narozeninách položila společně s dalšími členy Českého klubu olympioniků kytici k památníku Emila Zátopka a před startem hlavního běhu se stihla pozdravit také se samotnými závodníky. Legendární olympionička a čestná občanka města Kopřivnice vyslala na trať 236 běžců. Z toho jich do cíle v Rožnově pod Radhoštěm dorazilo 227. Více než 22 kilometrů dlouhou trať nejrychleji zvládl Keňan Mark Rotich Kipchumba v čase hodina 14 minut a 30 vteřin. Druhý doběhl Marek Hraščina a třetí další Keňan z maďarského Benedek týmu. Nejlepším domácím závodníkem byl Jakub Ambros, který skončil v absolutním pořadí na 8. místě. Z 33 závodnic podala nejlepší výkon závodnice Benedek týmu. Nejlepší Češkou byla na 2. místě Martina Vévodová. Domácí závodnice Kateřina Polášková obsadila mezi ženami ve své kategorii 2. místo. Celkově se do půlmaratonu zapojilo 27 běžců z Kopřivnice a 4 reprezentovali firmu Broze. Nejlepším týmem byl Oněmec CZ ve složení Tomáš Blaha, Václav Bytala a Martina Novotná. V sobotu 22. září se konala tradiční soutěž mužů a žen o putovní pohár Větřkovické přehrady, která je zároveň závěrečným kolem Novojičínské ligy hasičské vzájemné pojišťovny v požárním útoku 2018. Přijelo 15 družstev mužů a rekordních 10 družstev žen. Domácím mužům se nedařilo a nakonec nebyli hodnoceni. Vyhráli hasiči z Hukovic před Tískem a Odrami. Mezi ženami zvítězil Hájov, druhé místo patří ženám Strojanovic a na třetím místě byly Hostašovice. Vítězi Novojičínské ligy se stali muži z Závišic a mezi ženami Tísek. Naši extraligoví házenkáři vyhráli ve třetím kole se Zubří 31-25. Týden na to zajížděli do Brna a opět se jim podařilo zvítězit. Už po první polovině vedli o 7 branek a skóre uzavřeli za stavu 26-33. Díky tomu se posunuli z 9. na 4. místo v tabulce, kde na prvních 5 místech jsou mužstva se stejným počtem bodů. V následujícím derby hrají Kopřivničané 6. října proti Karviné a 13. října pojedou naši do Lovosic. Šumperští draci v 5. kole nasázeli Kopřivnici na domácím ledě celkově 9 branek. Motivaci si naši hokejisté vylepšili v Hodoníně, kde vyhráli v prodloužení po brance Adama Kofroně 3-2 a připsali si do tabulky 2 body. Ve středu 3. října hráli doma proti Orlové, tu rozstříleli 10 brankami a připsali si 3 důležité body. V tabulce jsou aktuálně Tatrováci na 3. místě a k dalšímu zápasu nastoupí v sobotu 6. října v Pelhřimově a ve středu 13. října hrají doma s Opavou. Kopřivničtí florbalisté podlehli v domácím prostředí ve třetím kole mužstvu Střebíče 4-7. V dalším domácím zápase se jim dařilo mnohem lépe, když přivítali florbalisty ze Svitav. Nenechali nic náhodě a hosty deklasovali rozdílem třídy. Připsali si 3 body a jsou aktuálně v čele tabulky Národní ligy, kdy první 3 mužstva mají stejný počet bodů. V následujícím kole hrají Vikingové v Horní Suché a 13. října na své palubovce proti Opavě. Kopřivničtí fotbalisté vyhráli v 8. kole nad týmem ze Skotnice 2-0 a ve stejnou dobu se dařilo i Fričovickému celku ve Vlčovicích, když domácí porazili 4-1. Týden na to vyhráli Kopřivničané díky brance Michala Mičky i ve Veřovicích a FC Vlčovice Mniší remizovali 1-1 s Téje Mořkov. Fotbalový klub Kopřivnice se posunul v tabulce na 7. místo. Muži z místní části jsou díky 2 bodům na předposledním místě. V 10. kole hrají 6. října Kopřivnice doma proti Starému Jičínu a ve stejný čas FC Vlčovice Mniší hraje na svém hřišti proti Ostravici. Maxity Bliga Malé Kopané se pomalu blíží do svého závěru. V 10. kole upevnil svou pozici v čele tabulky RS Team, který vyhrál nad Legionem 4-2. FC Bary zvítězili 6-0 nad Baníkem Štramberg a díky 2 gólům Tomáš Bár vylepšil své skóre v tabulce střelců, kterou s celkově 20 brankami vede. Nejvíce branek, a to 4, dal v aktuálním kole Lukáš Valchař z Lokomotivy Gangsters. Jeho tým vyhrál nad Starou Gardou 8-2. Remízu zaznamenal Bum Šankar s Ďábelskými Jelity a Baník Štramberg s Kamarádským Kybríkem. 3 body za výhru si do tabulky připsali i Špunty 97, Everton Závišice a Safari Kopřivnice, které jsou v tabulce na 4. místě. Tabulku uzavírá Stará Garda. Další kolo je na programu 6. října a předposlední se odehraje 13. října.